Dámy a pánové, přivítám na aktivní dnešního utkání na hrací ploše. Ještě vám řeknu jména rozhodčích dnešního zápasu. Ten hlavní dnes bude pan Radim Duda, jeho prvním asistentem dnes bude pan Tomáš Krasula, druhým asistentem pan Radek Kotí, no a funkci delegáta svazu dnes plní pan Miroslav Dreisajdl. Deset Pavla Švajda, 11 Tomáš Seha, 14 Jiří Tomán, 17 Aleš Krč, 18 Jaroslav Juřátek a 19 Michal Sostřonek. Domácí je zkazí malou B, trance zimu v 10. minutě vystřelí vratu domácí hráč číslo 7 Honza Schumacher. Thank you.
domácí SK Slavou, tady poráží SK Uničov 4-0. Díky vám za návštěvu tady na druhé stadionu. No a přeji příjemný zbytek dnešního dne.